byly věci, které nebyly součástí obžaloby, ke které jsem se přiznal. To bohužel Light při své nadvedlosti netušil a pokusil se na mě své z věci, které jsem prokazatelně neudělal, a já se tak mohl jeho útokům bránit. K první z nich se vrátíme do srpna, když jsem málem zemřel, ale zároveň jsem získal výhodné postavení a možnost bránit se křivým obviněním. Já se zachoval čestně, jako muž. Light naopak nevypověděl k tomu, na co byl tázán, a kopal okolo sebe tak, že se sám dostal do problému. Já si svůj trest zasloužím, ale nejsem jediný. A věřte tomu, já nelžu. Jen neříkám věci, na které se nikdo neptá. Toho se měl držet i Light. No, pojďme tedy k srpnovým událostem. Poté, co mě vyhodili z práce, tedy spíše spolupráce, která byla první od začátku naší roztržky s Lightem, jsem na něj byl samozřejmě naštvaný. Má spolupráce s kolegou byla téměř dokonalá. Ano, díky Lightovu tlaku na mé sociální sítě a přemýšlení nad tím, co se kde objeví a pošle mě do vazby, jsem začal mít problémy. Některé se daly řešit vzájemnou dohodou, jiné, jako můj prasklý svar přímo na soutěži na šlapanců, už ne. To, že jsem myslel více na své starosti ohledně komentářů psaných mým jménem, než nad kvalitou mnou provedených svarů, mohlo totiž někoho stát život, a to se neodpouští. A v kombinaci s mou občasnou nepřítomností a přítomností fodéru piva se naše cesty musely rozejít, navíc když spotřeba alkoholu rostla a nakonec překročila stanovenou mez. Nezadlo mě to, ale viděl jsem v tom alespoň možnost hlídat sociální sítě a případné komentáře psané mým jménem a útočící na Lighta včas odstraňovat. Mýlil jsem se, já sice věděl, že je nepíši já, ale nevěděli to mý rodiče, ke kterým jsem byl nucený se nedávno vrátit. Ztráta internetu a nakonec i počítače vedly k tomu, že jsem lil takovým způsobem, že už to nemůžu ani oni. Skončil jsem na ulici. Co hůře, byl jsem placen denně a vytvářel zásoby. No, to byly zřejmě pozůstatky mého městského života. Tato skutečnost se mi měla hrubě vymstít. Byla polovina srpna a mě čekalo 11 dní pekla. Mé problémy s Lightem gradovaly a já rezignoval. Už jsem měl zkušenosti s tím, jak přežít bez přístřeší, ale to bylo v květnu, vlastně krátce před mými narozeninami. Tou dobou jsem přežíval v provizorním skvotu, který jsem si zbudoval ve starém líně kousek od vsi. No, držel jsem se blízko rodičů, máma mi postarávala jídlo, a tak ve finále mým jediným problémem byly chladnější noci. A ty se dali přežít. Teď díky mé rezignaci, která se skládala kromě přiznání na policii, i z přiznání toho, že jsem mlín používal jako obydlí jeho majitelům, jsem do něj nemohl. Byli schovývaví a odpustili mi. Bratr majitelky byl ovšem jiného názoru. A tak jsem, pod pohruškou toho, že když mě tam najde, ustřelí mi jistou část těla, kterou si každý chlap nejvíce chrání, o možnost ukrytu před nepřízní počasí a toto ne úplně legální přístřeší přišel. Tedy pokud jsem nechtěl mít soprán jako Light. Ve městě by to pro mě bylo snažší, ale teď jsem byl vězněný na vesnici, kde mě všichni znali, neměl jsem se kam ukrýt, bez možností opustit a hledat příznivější lokalitu. Měl jsem poznat, jak umí být druhá polovina srpna vrtošivá, a to jak pro mě, tak z hlediska počasí. Několikrát jsem zkusil přespat na zastávce, a jelikož jsem byl moc na očích, musel jsem se uchýlit mimo obec. Daleko jsem nedošel. U rybníka se nacházelo velké ocelové ohniště, které mě alespoň po částnosti zahřálo, a mou postelí se stala holá studená zem, těsně vedle ocelového kruhu. Zde se přespadalo, zvlášť když mi společnost dělalo levné víno, souputník bídy. Pak toto vydrželo pouhé dva dny, ohniště skutečně nebylo pod stromy a začaly deštivé noci. Musel jsem hledat nové útočiště, zvlášť i kvůli tomu, co mi několikrát málem chytli kalhoty a objevil mě tam můj bratranec, jedna z největších drben ve vsi mimochodem. Mým útočištěm se po zbytek mého vyhnanství, jak jsem tomu později rád říkal, stalo oblíbené místo ve Lavičky. Místo, řekněme, poutní místo, asi kilometr od vsi. Sice na kopci, ale blízko lesa, kde stála malá kaplička. V té se bydlet sice nedalo. Jak taky, tato stavba je 2,5 metru vysoká, s půdorysem o rozměrech 1,5 metru, s malým zamřížkovaným okénkem v úrovni očí, za kterým se skrývá soška Panny Marie. To není zrovna vila vnitř. Ale svůj účel poutního místa dokonale splňovala. Nyní jsem doputoval já. Mou vilou se stalo místo na kraji lesa pod mohutným dubem, dostatečně olistěným, aby poskytoval ochranu před deštěm. Pod ním jsem si, asi tak jako prase bradavičaté pumba velvým králi, vystal flek listím a vytvořil si tak ložnici. Oheň jsem si pod ním sice rozdělat nemohl, ale poskytoval ochranu před deštěm. Dubu trvalo 3/4 noci, než promokl, a pak jsem promokl i já. Většinou nohy. Zbylou čtvrtinu noci jsem se pak těšil na východ slunce, na které jsem měl tou dobou velké štěstí. Víno mi tou dobou nepomáhalo. Nejspíše proto, že jsem už žádné neměl a první sluneční paprsky byly mou jedinou šancí, jak rozhýbat za tuhle svaly. V podstatě jsem fungoval jako ještěrka. Ta se těší na slunce, dá ještě k tomu na to, až trochu uschnu, a na svého souputníka, levné víno.
Na ulici, nebo spíše na šedých rodných lánech, jsem strávil 11 dní. Na začátku jsem měl 12 stovek, víno stálo 50 korun a já potřeboval vydeně. Právě s posledním vínem jsem začal prosit rodiče o milost. Mí více peněz, nejspíše v těch dní bylo více. Ale na co jsem potřeboval dvě lahve denně? Cesta pro ranní lahev mi pomohla zahřát tělo a hlavně rozhýbat nohy. Pak jsem lépe schnul na slunci a netrpěl tolik chladem. A cesta pro večerní zase usnout v zimě a strávit alespoň nějakou část noci trochu spokojeně. I když jak může být člověk spokojený, když spí v hnízdě pro divočáka. Tak toto šlo celých 11 dní. 12. den jsem vystřízlivěl, což nebylo v ranní zimě celý mokrý, zase takový problém. A rodiče mě vzali na milost. Přeci jen jsem nevypadal nejlépe. Zima, déšť, víno a hlad udělali své. Rodiče mě zachránili, už po druhé, ale bohužel naposledy. Byl jsem tak zmrzlý a vyčerpaný, že jsem nemohl jíst, pít a skoro ani chodit. Jediné, co jsem zvládl, bylo převléct se do suchého a padnout hlubou do postele. Ten večer, kdy jsem byl stále ještě dost mimo a nestačil ani rozmrznout, zazvonil telefon. Policie. Policie s tím, že Lightovi někdo zapálil papíry ve schránce a jelikož vedeme určitý spor, tak jestli o tom náhodou něco nevím. No, rozhovor trval 53 sekund a v podstatě jsem řekl jen to, že jsem hotovej, ať mi dají pokoj a že se zrovna snažím přežít. Na ten hovor jsem hlavně kvůli jeho načasování a tomu, že jsem se stupa pohyboval, zcela zapomněl. Nikdy bych nevěřil, že o něm ještě někdy uslyším, ale stalo se. U soudu a později v médiích se s tím Light oháněl. Tím mě křivě obvinil, dopustil se trestného činu a bylo třeba to řešit. Kohol mě ničil skoro 9 let, ale teď poprvé se proměnil v pomocníka. Poskytl mi alibi a já tak mohl na Lighta podat trestní oznámení. Ono totiž právě v ty dny, kdy jsem měl spáchat tuto kupovinu, mi mé běhání pro víno a souvrání po vesnici pomohlo k tomu, abych byl viděn. Asi na mě nebyl hezký pohled. Od lidí, kteří mě viděli vyrůstat, jsem to i často slýchával. Ale nyní mohu těch 160 lidí, kteří mě většinou rádi pomluví, jaký jsem ochlasta a jak jsem se motal po vsi, vzít a odvést na policii, aby dosvědčili, kým Light vlastně je. Děkuju pro to vínu a těm dnům, kdy jsem málem zemřel. Zachránili mě před Lightovým zoufalým útokem udělat ze mě horšího člověka, než kterým doopravdy jsem. Před soudem i před národem. Jak se říká v šachu, než vyrazí s dámou, podívej se, kde máš krále.